Dobrý den, vítám vás na dnešním protestním shromáždění, na kterém se chceme ostře vymezit proti probíhajícímu zákazu prodeje alkoholu a proti výši spotřební daně. Já jsem Jiří Kubíček a jsem předseda krajského sdružení Strany svobodných občanů, která pořádá dnešní shromáždění. Dovolte mi, abych v úvodu přečetl prohlášení republikového předsednictva svobodných k nastalé situaci. Svobodní ostře odmítají prohibici vyhlášenou ministrem zdravotnictví Leošem Hegerem. Svobodní litují ztrát na životech způsobených metylalkoholem v podvodných lahvích alkoholu. Toto neštěstí přivodil svým občanům český stát svou nesmyslnou daňovou a regulační politikou a laxní, přitom z podstaty neproveditelnou kontrolou svých vlastních pravidel. Hlavní příčinou nedávných otrav metanolem je vysoká daň. Prodej nezdaněného alkoholu přináší ve srovnání s pořizovací cenou zdaněného alkoholu vysokou marži. Je známo, že alkohol, stejně jako ostatní produkty, na něž je uvalena spotřební daň, nelze snadno nahradit a změny ceny poptávku téměř neovlivňují. Historické zkušenosti ukazují to, co napovídá již selský rozum. Pokud se zakáže legální prodej alkoholu, stoupne jeho nelegální a nekontrolovatelný prodej. Prohibice tak hrozí situaci výrazně zhoršit. V současné situaci, kdy má mnoho prodejců na skladě alkohol nejasné kvality, samotná prohibice není řešení. Metanol byl zjištěn i v okolkovaných lahvích. Vláda nemá pravdu, když tvrdí, že prohibice byla jediným východiskem. Svobodní navrhují situaci okamžitě řešit následujícím způsobem. Snížit spotřební daň z lihu na minimum požadované evropskou směrnicí. Nově vyrobený alkohol se tak stane značně levnější, výrazně se sníží motivace pro ilegální výrobu a stát vybere při nižší sazbě více na daní. Za druhé, stát by měl nabídnout prodejcům odkup existujících lahví označených věrohodným kolkem za cenu spotřební daně. Obchodníci tak ztratí motivaci pokoušet se prodávat podezřelý alkohol spotřebitelům. Za třetí, povinnost označovat alkohol kolky zrušit. Současná situace dobře ukázala, že stát ani není schopný zajistit ochranu legálně vyrobeného alkoholu pomocí kolků. To však nebrání jednotlivým výrobcům své výrobky označovat pomocí vlastních ochranných prvků. Za čtvrté, zrušit prohibici. Přetrvávající prohibice je likvidační pro poctivé výrobce lihovin v České republice a způsobí nárůst kriminality. To bylo prohlášení republikového předsednictva svobodných z úterka 18. září. Nyní bych rád k mikrofonu pozval místopředsedu Strany svobodných občanů, pana Karla Zváru. Děkuji za slovo. Já bych chtěl mluvit nejdřív o účastnících trhu s alkoholem. Je to slyšet? Trhu s alkoholem se účastní výrobci, samozřejmě dodavatelé jejich surovin, distributoři, prodejci, spotřebitelé a stát. Všichni, kromě toho posledního, se vlastně dobrovolně účastní nějaké směny. Ten poslední se snaží nastavovat mantinely a uvaluje na tyto dobrovolné vztahy daně. Téma spotřebních daní nechci příliš rozebírat, nicméně bych chtěl uvést, že daň na 1 litr čistého lihu činí 285 korun. To je asi 43 korun na půl litr 30% lihu, 30% destilátu, například tuzemáku. Tuzemák, který se ještě nedávno prodával okolo 100 korun za tu půllitrovou lahev, stál okolo asi 100 korun, jak jsem říkal. Ovšem z těch 100 korun jenom samotná spotřební daň činila 43 korun. Spotřební daň je také součástí základu daně z přidané hodnoty. Spolu s daní z přidané hodnoty je to 50 korun a to je už polovina celé té půllitrové lahve. Těch 50 korun, to je motivace, to je riziková marže těch, kteří prodávají a vyrábějí alkohol nelegálně, protože tu daň prostě neodvádějí.
čím vyšší taková daň je, tím větší motivaci takoví lidé mají. Chtěl bych ještě navázat na prohlášení republikového předsednictva Svobodných a zkusit objasnit, proč je návrh proveditelný. Ten návrh obsahuje 4 body, jak už říkal Jiří Kubíček. První bod je snížit spotřební daň z destilátů. To jsem říkal před chvílí, ve chvíli, kdy bude nižší spotřební daň, bude nižší také motivace nelegálních výrobců a distributorů vyrábět a distribuovat takto vyrobené a možná někdy nebezpečné destiláty. Druhým tím bodem je nabídnutí výkupu alkoholu ve výši spotřební daně. V zásadě to znamená, že alkohol, o kterém si prodejci a výrobci, kteří jej mají na skladě, nejsou úplně jistí, tak nemusí rovnou vylévat, ale dobrovolně jej takzvaně prodají státu. Pokud nějaký takový alkohol státu neprodají, tak přebírají za něj plnou odpovědnost, i když třeba nevěděli, že takový alkohol není v pořádku. Za třetí zrušení kolků. Stát v poslední době krásně ukázal, že kolky nejenom nic neřeší, stát je neumí kontrolovat a v zásadě to ani umět nemůže. Leda by každému z nás stál za zády jeden policista, který by nás hlídal na každém kroku. No a za čtvrté zrušit prohibici. Proč zrušit prohibici? Protože prohibice funguje jako, řekněme, nekonečná spotřební daň. Prostě žádná výše ceny není dost vysoká na to, aby to prodejce mohl prodávat legálně. Co dokáže prohibice, ukázala situace ve 20. letech ve Spojených státech. Já vám děkuji za pozornost a předám slovo zpátky Jiřímu Kubíčkovi. Díky. Děkujeme Karlu Zvárovi. Já bych vám nyní ještě rád přečetl prohlášení prezidenta republiky k otravám metylalkoholem a zákazu prodeje alkoholu. Je to hrozivá lidská tragédie. Myslím, že jsme si toho všichni vědomi a doufám, že nás to také povede k určitému chování. Za druhé, v každém případě se jedná o zásadní selhání státu v jeho kontrole světa, podezřelých lihotní, které v naší zemi nejsou věcí úplně neznámou. Snad ani nechci věřit tomu, že se nyní mohou objevovat stovky nejrůznějších podivností a nevědělo se o nich předem. Za třetí, jednoduchá silácká řešení, jako bylo zavedení de facto prohibice panem ministrem zdravotnictví, se mi zdají velmi nerozumná a bude velmi obtížné z nich vykročit. Bude to v tomto směru pro vládu riskantní krok. Za čtvrté, jde o jasný a opakovaný příklad v naší historii, kdy jsme si na něco dali absolutně vysoké daně. To potom motivuje spoustu lidí, aby se pokoušeli podvádět a ty daně nějak obcházet, což je i tento nešťastný případ. I to je další argument pro obezřetné a opatrné chování státu. Václav Klaus, 19. září 2012. Já bych nyní rád k mikrofonu pozval poradce prezidenta republiky, pana doktora Jiřího Pejna, kandidáta Svobodných na senátora. Dobré odpoledne, milí svobodní občané. Před několika desítkami let nás policisté rozháněli tady na blízkých náměstích, na Václavském náměstí, na Karláku. Použili proti nám vodní děla, snažili se nás nachytat, potrestat, přistihnout, pokutovat, případně zavřít, když se jim to povedlo. A žili jsme v takovém nepřátelském státě. Možná jsme těch 20 let trošku zameškali diskuzi o tom, jaký stát si vlastně přejeme. Jak by ten stát, kterému říkáme demokratický, jak by měl vypadat. A protože o tom málo diskutujeme, tak se nám nenápadně vkrádá do dveří to staré pojetí státu, který trestá, pronásleduje, odposlouchává počítače, e-maily, mobily, korespondenci, všechno, co se dá. A v této situaci ten náš stát současný každou takovou příhodu, jako byla
trestná činnost nějakých lidí, kteří ilegálně pálili alkohol, využívá jako záminku k tomu, aby mohl rozšířit svoje kompetence, aby mohl zvýšit tresty, aby mohl zvýšit byrokracii, aby mohl přikázat další a další administrativu. Jsme u ministerstva zdravotnictví, je vidět, že ministerstvo zdravotnictví své služby tady má přítomné. Stát využívá každou takovouhle záminku, hlavně k tomu, aby mohl zvýšit svoji působnost, ale protože ta působnost něco stojí, tak také potom musí zvyšovat daně. A proti tomu strana svobodných protestuje. My si nepřejeme stát, který takto pronásleduje občany, a jenom pro srovnání, zkusme si představit, že by na dálnici jelo nějaké auto v protisměru. Reaguje na to normálně stát tím, že zakáže provoz na všech dálnicích v republice a dokonce ještě na cyklostezkách. Ta reakce státu byla naprosto nepřiměřená situace. Stát zablokoval alkohol, který je v restauracích, dokonce policie si odkontrolovala, že ho tam má uskladněný, a vlastně ho tím převzal do své odpovědnosti. Nevěřím, že se někomu podaří překontrolovat, který ten alkohol je nebezpečný a který je nezávadný. A skoro jsem si jistý, že státu nezbyde, než nakonec ten alkohol vykoupit a my zaplatíme tu cenu za to, že stát chce rozšířit svoji působnost. Nám se takový stát nelíbí. My bychom si přáli, aby stát, ve kterém život žijeme, byl státem, který se chová s úctou ke svým občanům, stát, který nás nepronásleduje, ale vychází z toho, že občan je partner, se kterým se dá mluvit, stát, který nás nepodvádí, neokrádá, a říkáme tomu přívětivý stát. O to chceme bojovat také v těchto volbách. Děkuji. Děkuji panu doktorovi Pejnovi, kandidátovi svobodných do Senátu. A nyní bych vám ještě rád přečetl jeden článek, už poslední, slibuji. Pan Václav Klaus mladší, ředitel gymnázia PORK, na svém bloku napsal moc pěkný článek. Že vysoké zdanění přináší do státního rozpočtu od jistého momentu méně peněz než daně nižší, je známo a historií a učebnicemi prokázáno. Například po posledním zvýšení spotřební daně z alkoholu v roce 2010 klesla výtěžnost daně o třetinu. Že vysoké daně ničí aktivitu lidí a firem, hospodářský růst, bohatství země je triviální. Nově můžeme v posledních dnech sledovat, jak vysoké daně zabíjejí. Současná mediální metanolová historie, na kterou jak můry na lampu reagují naši bezkoncepční politici, tradičně nemá úroveň, míru ani srovnání. Například porovnejme počet obětí metanolu třeba s počtem sebevražd, s počtem obětí dopravních nehod, kouření či přejídání. Jsme řádově někde jinde. Zakážeme zítra auta, provazy na oběšení, cigarety a buček? Tento článek však nechci věnovat prohibici ani ministru Hegerovi, který se v řešení problému zhlédl v přitroublém sebestředném králi z pohádky Sůl nad zlato. Chci zmínit příčinu současného stavu, a sice extrémně vysokou spotřební daň na alkohol, přičemž navazující DPH je nemalé rovněž. Na 40% litrové flašce prodávané řekněme za 300 korun tvoří daně 164 korun. 114 je spotřební daň a 50 korun je DPH. To je trochu dost, že? A lidé reagují, všichni nějak. Někdo pije méně, někdo si pálí švestky doma na černo, jeho kamarádi si od něj kupují, někdo si dováží alkohol z Polska. Hospodské, stánkaře, vedoucí ubytoven i obchodů to svádí více. Poptávka po levných panácích je reálná a elastická. Řada z nich tak koná a prodá 5, 10, 30, někdo i 100% černého alkoholu. Ten musí někde vzít. Vznikají tajné palírny. Čím jsou daně vyšší, tím je vyšší objem výroby, až jsou z nich úplné lihovary. Reagují i policisté a kontroloři. Vládou, respektive vysokými daněmi, vytvořený černý trh generuje velké peníze.
přičemž ale policisté a kontroloři velké peníze normálně nevydělávají. Řada z nich tak s výjimkou posledních pár dnů kontroluje raději trochu méně a uleví černému trhu od částky zisku. Všechno popsané jsou nepěkné a nemorální věci, ale lidé nejsou svatí a chovají se tak. Nicméně impulzem, který tento trh roztočí, jsou vysoké daně. Normálně by totiž hnusné patoky vyráběné polokriminálními strukturami, zastrčené stodole v polonemitých barelech, neměly na trhu šanci proti zavedené značce s moderním procesem a organizací výroby, reklamou, logistikou prodeje a hodným panem ředitelem. Nemohli by konkurovat kvůli technologii, logistice a objemu ani cenově. Při víc než polovičním zdaněním, jako u nás, mohou a konkurují. A někdy zabíjejí. To byl článek z blogu pana Václava Klause, mladšího ředitele gymnázia PORG. Já jsem nedávno objevil výsledky bleskového průzkumu internetového střediska analýz a empirických výzkumů SANEP na téma prohibice a velice mě to překvapilo. 60% populace ČR podle toho průzkumu totiž souhlasí s prohibicí, ale více než 75% lidí se domnívá, že prohibice prodej nelegálního a životu nebezpečného alkoholu nezastaví. Není mi tedy jasné, proč tu prohibici tedy podporují. Nicméně v tom výzkumu byla zveřejněna i taková statistika zajímavých odpovědí. Myslím, že bude dobré, když vám je zde přečtu. 15% lidí věří, že prohibice nikdy nemůže zamezit konzumaci alkoholu. 15% lidí věří, že prohibice nahrává nelegálnímu prodeji alkoholu. 11% lidí věří, že prohibice zvýší zisky nelegálním výrobcům alkoholu. 10% lidí věří, že prohibice zvýší cenu nelegálně prodávaného alkoholu. 10% lidí věří, že prohibice zlikviduje poctivé obchodníky s alkoholem, ale pomůže zlodějům. 9% lidí věří, že prohibice zvýší konzumaci nelegálního alkoholu a zvýší zločinnost. 8% lidí věří, že prohibice je nesmysl, vláda by měla přijmout jiné a efektivnější opatření v podobě snížení spotřební daně z alkoholu, lihu. 6% lidí věří, že prohibice způsobí další případy úmrtí vinou prodeje životu nebezpečných lihovin na černém trhu. A pouze 3% obyvatel si myslí, že prohibice pomůže zlikvidovat černý trh s alkoholem. Celé výsledky průzkumu jsou dostupné na www.sanep.cz. A nyní bych rád pozval k mikrofonu dalšího místopředsedu Strany svobodných občanů, pana Radima Smetku. Dobré odpoledne všem. Když jsem se dozvěděl zprávu o tom, že ministr Heger vyhlásil prohibici, tak v tu chvíli jsem zrovna úplně neprohyboval. A zrovna jsem se docela dost divil a děsil, co si to na nás pan ministr vymyslel. Ale když jsem se nad tím po chvíli zamyslel, tak si říkám, no, ono mě to vlastně už moc nepřekvapuje. Kdybych se vrátil v čase o 2 roky zpátky a šel Radimovi roku 2010 říct, že za 2 roky bude prohibice, že za 2 roky bude progresivní zdanění, že za 2 roky dvakrát stihnou zvýšit daň z přidané hodnoty. No, tak by mi ten Radim roku 2010 řekl, sice topku nevolím, ale takovýhle komunisti to zase nejsou. No, jak vidíme, tak jsou. A nechci tady šířit špatnou náladu, ale bojím se, že bude hůř, protože nás čekají ještě další 2 roky. A když vidíme, kam se to dostalo, tak je vidět, že se to může dostat ještě dál. A to není zlý úmysl. Minister Heger určitě si na nás nechce nás přidusit nebo tak něco. On je prostě jenom totální diletant. Když se na to podíváme, oni mají ohromnou moc, vláda má ohromnou moc a neumí s ní zacházet. Oni si neuvědomují, co svými kroky mohou docílit. Jak šílené následky to může mít. Prosadili prohibici, teď nevědí, jak zní ven. Prosadili zvýšení daní, nepřineslo jim to kýžený výsledek, bojí se to přiznat, nevědí, jak z toho ven. A tento stav bude trvat minimálně další 2 roky.
Máme tady vládu, která drží ohromnou moc a totálně netuší, jak s ní zacházet. Já se trochu bojím toho, co s tím můžeme vůbec udělat. My máme představu o tom, jaký stát chceme. Ale momentálně v opozici jsme sami. Není to tak, že by ve sněmovně byla nějaká levice a pravice. Není to tak, že by ve sněmovně byla nějaká vládní koalice a opozice. Ve sněmovně už jsou jenom zastánci jednoho názoru. Zastánci názoru, že člověk nemá mít svoji svobodu, že člověk není schopen se sám za sebe rozhodovat, že není schopen nakládat se svým životem. Je tam 200 lidí, kteří vědí, že kouření v soukromých prostorách je špatně, kteří vědí, že pít tvrdý alkohol je špatně a že my všichni si to neuvědomujeme a tak by nám to měli zakázat. A měli by nám zakázat všechno a měli by nám zakázat žárovky a měli by nám zakázat energeticky náročné domy. Úplně se vytratil názor, že člověk je rozumný, že člověk dokáže pracovat se svojí svobodou. Tohle je ohromný úkol, který před náma stojí. Nejenom se dostat s těmito názory do sněmovny, ale docílit nějak toho, aby nás nebylo jenom pět, ale aby jsme vytvořili solidní opozici proti současným 200 poslancům koalice proti svobodě. Děkuji. Děkuji panu Smetkovi, místopředsedovi Svobodných. Nyní bych rád upozornil na náš drobný stánek, kde je k dispozici občerstvení pro symbolický přípitek. Jsou tam umístěny velice zajímavé lahve. Kdo budete mít čas, můžete se tam určitě zastavit. Koukám, že už tam máme i nějakou návštěvu. Nyní zpět. Ačkoliv pan ministr Heger avizoval své plánované rozhodnutí úplné prohibice o několik dní dříve, přesto mu nestihlo ministerstvo připravit podklady k nařízení a doprovodné informaci v náležité úrovni. Jak jinak si lze vysvětlit například to, že lihoviny není možné mít uvedeny na nápojových a jídelních lístcích, a dokonce si restaurace musí nechat změnit své webové stránky. Kolik životů toto zachrání? Samozřejmě žádný. Ještě další rada pro rozhlasové a televizní vysílání, když zakázala na alkoholické nápoje i reklamu. Přitom v zákazu ministerstva nic takového nebylo. Ačkoliv prohibice zakazuje prodej veškerých nápojů s vysokým obsahem lihu, protože podle vlády jsou všechny lahve v obchodech a barech podezřelé, nařízení ministra nezakazovalo tyto lahve vyvážet za hranice. Proto se likérky v boji o přežití snažily zaměřit alespoň na výrobu vývozních artiklů. Na to ale již reagovala polská vláda měsíčním zákazem prodeje českého alkoholu. Naše vláda dělá poctivým výrobcům ve světě ostudu. Včera navíc ministr Heger naplnil přísloví poturčené z horší Turka, když pod nátlakem Evropské unie zakázal vývoz úplně, a to i nově vyrobeného alkoholu. Zasadil tak poslední ránu skomírajícím výrobcům. Ministr Heger ve třetím mimořádném opatření říká, že se každému zakazuje distribuce a vývoz mimo území ČR lihovin o obsahu etanolu od 20% objemových, včetně tuzemáku a konzumního lihu. Ano, slyšíte správně, kromě vývozu i distribuce. Je to další zmetek z dílny ministerstva. Proč zakazovat českým firmám, které na území EU distribuují alkohol, který nemusí být ani původem z ČR tuto činnost? Fakticky tak jde o další omezení poctivých obchodníků bez dopadu na zdraví a životy. Jedinou šancí pro likérky je přečkat výrobou technologicky složitějších nápojů. Někteří již testují i ředěnou verzi svých produktů. V nejbližších dnech tak bude možné koupit například zelenou nebo griotku s nižším než 20% obsahem alkoholu.
A nyní bych rád poprosil o vystoupení člena republikového výboru pana Pánka. Tak, teď už se snad slyšíme. Mě sice asi nikdo nebude poslouchat, protože všechny zajímá dění tamhle u Svobodného baru, ale já jsem si říkal, že si pro vás připravím takový krátký příspěvek o dopadech prohibice ve Spojených státech. Už tady na to narážel Karel Zvára ve svém příspěvku, aby jsme věděli, kam to vlastně může dojít, protože sice nám říkají, že ta prohibice je dočasná, ale už je to týden a nevíme vůbec, co se děje nebo bude dít. Takže prohibice ve Spojených státech trvala od roku 1920 do roku 1933. Prohibici zajistil 18. dodatek a zrušil ji 21. dodatek ústavy Spojených států. Ten 18. dodatek pravil: rok po ratifikaci tohoto článku se zakazuje výroba, prodej nebo doprava omamných nápojů, jejich dovoz a vývoz s cílem jejich použití na území Spojených států a všech územích podléhajících jejich jurisdikci. Takže jediné, co tady vlastně ještě nemáme, je ten dovoz, tak třeba to přijde. 21. dodatek potom jenom řekl, že 18. dodatek ústavy Spojených států se tímto ruší. Zajímavostí je, že když byl princ Edward na své kanadské cestě, tak v pohraničním městě slyšel následující popěvek, který potom recitoval svému otci králi Jiřímu anglickému. Ten popěvek zněl v mém špatném překladu něco jako 24 jenkýů na suchu příliš bylo, vydalo se za hranice, aby whisky pilo. Když se viska otevřela, zpívali amíci stále, Bůh žehnej Americe, ale Bože chraň krále. Tak a teď k těm dopadům. Organizovaný zločin ve Spojených státech ve 20. letech velmi posílil. Před rokem 1920 se mafie orientovala především na prostituci, hazardní hry a krádeže. Ale ta prohibice jim otevřela velmi ziskový trh s alkoholem, který jim poskytl finanční zázemí pro to, aby ty mafie mohly vzkvétat. Silné gengy se dokázaly podplácet dohledové agentury, čímž je potom samozřejmě taky mohli vydírat. Namísto toho, aby se snížil počet zločinů, jak předpovídali podporovatelé, kteří o té prohibici hovořili jako o vznešeném experimentu, tak počet zločinů výrazně stoupl. Podle studie z 30 amerických měst stoupl počet zločinů v letech 1920 a 1921 o 24%, počet krádeží a loupeží vzrostl o 9%, počet vražd a zabití o 12,7%, počet napadení a ublížení na zdraví stoupl o 13%, počet závislých na drogách stoupl o 44,6% a policejní náklady vzrostly o 11,4%. Příčinou zřejmě bylo jednak násilí provázející černý trh, ale taky to, že policie soustředila své síly jinam než obvykle. My to dneska s prohibicí už máme tak, že všichni policajti jenom sledují ty bezpečnostní kamery a výlohy v obchodech, takže nikdo se nestará o běžnou trestnou činnost. Na popularitě v těchto letech navíc získaly silnější kořalky, protože se bylo ekonomicky výhodnější pašovat silnější alkohol než slabší, což obdobnou situaci dneska máme na trhu s drogami, kde se pašují jenom ty velmi silné a ty slabší drogy, jako třeba když indiáni žvíkají listy koky, se vůbec nedostanou ke spotřebitelům. Aby zabránila pašerákům používat industriální etylalkohol, nařídila vláda otrávení tohoto industriálního alkoholu. Pašeráci reagovali tak, že si najali chemiky, kteří alkohol renaturovali zpátky do podoby, ve které se dal pít. V reakci na to vláda nařídilo ministerstvo financí, že do alkoholu musí být přidávány ještě další smrtelné jedy. Než prohibice skončila, zemřelo 10 000 lidí na to, že vypili denaturovaný alkohol. Zjevná taktika vlády chránit lidi tím, že otráví něco, co běžně jedí nebo pijí, se stala doslova fatálně neúspěšnou. Za úspěšnou by považovali pouze fanatici z Římského klubu a další věrozvěstové lidí planety. Jakákoliv vláda je v svém živlu, když může zakazovat a regulovat.
Spolu s dalšími ekonomickými efekty, o kterých dneska nehovořím, se prohibice postarala o nárůst rozpočtu prohibičního úřadu z původních 4,4 milionů dolarů na 13,4 milionů dolarů ročně. K tomu připočtěme, že pobřežní stráž vydala ročně na prohibici 13 milionů dolarů. Tato čísla jsou bez výdajů lokálních a státních vlád. Jenom připomínám, že ve 20. letech nebyla inflace tak, jak ji známe dnes, protože Lord Keynes se svými recepty ještě nepřišel. Tak já vám děkuju za pozornost, to je ode mě všechno. A Svobodný bar už asi zavřel, takže tam vás nemůžu pozvat. Přeji vám svou zpátky panu Kubičkovi. Já děkuji moc panu Martinovi Pánkovi, členu republikového výboru Svobodných. Věřím, že náš Svobodný bar se brzy opět otevře. Podle mých zpráv v současné době čekáme na někoho, kdo proměří, zda tam skutečně máme dostatek alkoholu, aby jsme tady nerozdávali nějaké patoky. Poslanec Boris Šťastný se v rozhovoru pro iDnes vyjádřil v tom smyslu, že všechen alkohol v distribuční síti bude nutno patrně stáhnout a zlikvidovat. Nemluví však o náhradě škod poctivým obchodníkům. Svobodní navrhují, aby stát podezřelé nespotřebované lahve vykoupil za spotřební daně. Dále poslanec Šťastný navrhuje, aby byla vytvořena centrální databáze všech lahví. Podobné řešení navrhuje premiér Nečas, který chce mít ke každé lahvi podrobný rodokmen, ze kterého bude patrné, kdo a kdy líh vyrobil, kdo a kdy vyrobil nápoj, kde byl skladován, kdo ho kdy prodával a tak dále. Jde o jasný příklad zneužití situace pro další utahování šroubu. Není těch nesmyslných a drahých regulací už dost? Navíc, jak může stát zavést rychle takovou evidenci desítek milionů lahví, když není schopen zavést ani funkční registr vozidel? Vláda chce zavést nové kolky. Mají být ale trvalé. Kolky, tedy samolepky s hologramem a nápisem Česká republika, ale dávají občanům falešnou naději, že jim stát obsah etanolu v lahvi svou nálepkou garantuje. Metanolové události jasně ukazují, že opak je pravdou. Svobodní prosazují zavedení nových kolků jen dočasně. Než stát vykoupí nebezpečné lahve a než zruší, nebo alespoň podstatně sníží spotřební daň, aby se tak dočasně rozlišily lahve nové od lahví s podezřelým obsahem. Nové kolky mají být k dispozici už příští týden. Tuto středu to schválila vláda. Nikdo ale neví, co schválila, protože ani na www.vlada.cz tento schválený materiál zatím není. Psal jsem na vládu a nikdo mi neodpověděl. Včera jsem hovořil s jedním dovozcem lihovin. Ani oni nemají žádné informace. Předpokládal jsem, že s nimi vláda celou problematiku Chile řeší, ale nikdo se s nimi nebaví. Dovozce volal na úřad vlády i ministerstva, ale nikdo mu nechtěl nic říct, dokonce se tvářili tak, že je svými dotazy obtěžuje. Ale jeho strach je pochopitelný. Značkovací místo pro jeho dovážený alkohol má přímo u výrobce v zahraničí a v celním skladu má zboží již okolkované. Pokud by měl překolkovávat na našem území, musí požádat celní správu o povolení nového místa pro značkování lihu a jeho vydání trvá asi 2 měsíce. Pokud budou nové kolky zavedeny nesprávně, o čemž nepochybuji, prodlouží se tak prohibice tomuto menšímu dovozci o 2 měsíce. Zatímco jeho velcí konkurenti již budou Chile prodávat. Zdá se, že velcí výrobci a dovozci mají více informací než malí, které ale zákaz pana ministra likviduje nejvíce. Litujeme oběti metanolu, ale chceme a musíme důrazně upozornit na to, že hlavním viníkem úmrtí není metanol, ale vláda České republiky, která svou vysokou spotřební daní motivuje černý trh k výrobě pančovaného alkoholu z pochybných látek. Spotřební daň se nezdá být ani bariérou proti alkoholismu. Podle statistik na následky alkoholismu umírá nyní ročně až 6 000 lidí. Nevěřím, že by zrušení spotřební daně toto číslo nějak dramaticky zvýšilo. Je to jen další a velmi drahé zdanění zábavy, kterou si lidé kupují za své již zdaněné příjmy.
Podle místopředsedy sněmovního rozpočtového výboru Ladislava Šincla z ČSSD může za rozbujení černého trhu s alkoholem a tudíž i úmrtí způsobené metylalkoholem vysoká spotřební daň z alkoholu a zavedení prohibice černému trhu naopak pomáhá. Účinnou cestou by mohla být úprava spotřební daně u etanolu, z etanolu lihu směrem dolů. Vysoká sazba spotřební daně a DPH u alkoholických nápojů podle něho způsobuje to, že takzvaná černá výroba z lihu právě nám zabavili nějakou další lahev a přenesli ji do našeho svobodného baru, kde pravděpodobně bude za chvíli nabídnuta ke konzumaci. Omlouvám se za přerušení, nyní budu citovat dále pana poslance. Také by stála za úvahu úprava spotřební daně piva, a to také směrem dolů. Tím by se tento tradiční český nápoj stal pro konzumenty více atraktivní než lihové nápoje, navrhuje poslanec Šincl z ČSSD. Už i levice radí naší rádoby pravicové vládě snižovat daně. Sešli jsme se zde po týdnu od zavedení prohibice. Moc si přeji, aby vláda dostala alespoň trochu rozumu, abychom se zde nemuseli scházet opět za týden. Moc vám všem děkuji za účast a doufám, že příští týden ne. Nashledanou. Děkuji.